Já mám určité zkušenosti i ze svého obvodu, kde také funguje svazek vodovodu a kanalizací, kde bojujeme o vodu, protože jsme území, kde je mnoho malých zdrojů a voda od nás, dá se říct, se přemisťuje dál. Takže jsem si dovolila, zaslala jsem vám to i v té zpravodajské zprávě, rozebrat jednotlivé body té petice. Nebudu číst ta záhlaví, ale vždycky jenom uvedu bod číslo a k tomu se vyjádřím. Takže mám zde posudky, které vznikly na základě veřejného slyšení a různých jednání. Zákon číslo 254 o vodách a dále o vodovodech a kanalizacích pro veřejnou potřebu uvádí základní principy, že vlastně se zřizují a provozují takzvané plány rozvoje vodovodů, kanalizací pro území České republiky a krajů. Mimo to jsou i další dokumenty, které se věnují sektoru vodovodu a kanalizací. Jsou to strategie k realizaci opatření pro zmírnění negativních dopadů sucha, národní plány povodí Labe, Dunaj a Odry, a dále návrhy koncepčního řešení regulace ve vodárenství, což je vlastně usnesení vlády z roku už 2015. Je třeba klást důraz na dodržování těchto koncepcí a státní koncepce se musí promítnout do lokálních zájmů a tím vlastně naplňovat koncepční zásady udržitelnosti. K bodu číslo 2 bych uvedla, že vlastně aktuálně je v poslanecké sněmovně tisk 1018, kde ve článku 3 pitná voda se uvádí, že každý má právo v místě svého bydliště na přístup k pitné vodě pro zajištění základních životních potřeb z vodovodu pro veřejnou potřebu anebo na pitnou vodu z veřejně dostupných zdrojů za sociálně a ekonomicky přijatelných podmínek. A doufejme, že bude tento tisk brzy schválen. Co se týká zásady, že voda není zboží, tak vlastně článek 4 uvedeného tisku hovoří o ochraně vodních zdrojů, sloužících k hromadnému zásobování obyvatel pitnou vodou. Je to výsostný veřejný zájem. Ta ochrana může být omezena pouze zájmu veřejného zdraví, bezpečnosti státu, veřejného pořádku nebo vnitřní bezpečnosti, a to pouze v nezbytně nutném rozsahu a nelze-li ochrany tohoto zájmu dosáhnout uspokojivě jinak. Jinak SOVAK, což je Sdružení odborů vodovodu a kanalizací, k tomu uvádí, že voda v České republice není zbožím. Vodné je cenou za službu dodání pitné vody, stočné pak cenou za odvádění a čištění odpadních vod. Cena v sobě zahrnuje od přímých nákladů až náklady na obnovu infrastruktury. Plně se tím reflektuje i požadavek rámcové směrnice o vodě. Způsob kalkulace ceny pro vodné a stočné je dostatečně ošetřen regulací v oboru vodárenství. V tomto směru by bylo vhodné podpořit povědomost odběratelů o tom, co všechno je nebo má být v ceně pro vodné a stočné. Ministerstvo zemědělství od roku 2012 stanovilo pravidla pro určování přiměřeného zisku v rámci pravidel cenotvorby cen pro vodné a stočné, která jsou v gesci Ministerstva financí. V bodě číslo 4 se zabýváme, nebo petenti zabývají, zapracováním zásady, že služby zásobování vodou a čištění odpadních vod jsou prováděné ve veřejném zájmu a proto jsou lidská práva nadřazená nad zájmy soukromých subjektů.
Ministerstvo zemědělství na to reaguje tím, že říká, stát v sektoru vodovodu a kanalizací uplatňuje poměrně rozsáhlý a ucelený systém regulačních nástrojů, který se soustavně zpřesňuje a rozvíjí. Mimo jiné v roce 2015 došlo k další úpravě systému regulace vodovodu a kanalizací vznikem nezávislého subjektu pro obor vodovodu a kanalizací, takzvaného výboru pro koordinaci regulace oboru vodovodu a kanalizací. Jehož cílem je zvýšení efektivnosti regulačních mechanismů zajišťující dlouhodobou udržitelnost sektoru vodovodu a kanalizací a zlepšení ochrany spotřebitelů. Dále bych přešla k bodu 5, kde petenti uvádějí, že zahájení procesu vedoucímu k transformaci stávajících společností působících v oblasti vodárenství do podoby veřejně prospěšných takzvaných neziskových společností. Zde uvádí Svaz odboru vodovodu a kanalizací, že mezi největší problémy vodárenství a čistírenství v republice patří takzvaná atomizace oboru. V České republice je zhruba 7 000 vlastníků vodovodu a kanalizací a 3 000 provozovatelů. Již dnes je z benchmarkingu provozovatelů a vlastníků vodovodu a kanalizací, který ročně provádí Ministerstvo zemědělství, zřejmé, že nejmenší vlastnické a provozovatelské subjekty často nejsou schopny ty zákonné povinnosti splnit. Municipalizace by podle dosavadních zkušeností vedla ke zvýšení počtu provozovatelů a prohloubení v kvalitě služeb mezi profesionálními a méně odbornými provozovateli. Tím krokem by se navíc stát dostal do střetu s právem na svobodné podnikání se všemi možnými právními dopady. Navíc samostatný institut veřejné prospěšné společnosti není žádnou zárukou kvality ani hospodárnosti poskytování služeb. Míra ziskovosti poskytování služeb ve vodárenství je jasně definována pomocí cenové regulace. A dále bych už přešla k bodu číslo 6, což je garantování, že provozování vodovodu a kanalizací má podobu a charakter veřejné služby. Zde Slovak uvádí, že tato zásada je českým právním řádem plně implementována, a to díky zákonu o vodovodech a kanalizacích. Začlenění zásady, že vlastnictví, správa a kontrola vody a infrastruktury a hospodaření s vodou musí být v rukou veřejné správy a to v právních normách, to je bod číslo 7. Zde Ministerstvo zemědělství uvádí, že pokud si vlastníci nezajišťují provozování svého majetku, vodovodu a kanalizaci svým jménem a na vlastní zodpovědnost, svěřují ho specializovaným provozovatelům nejčastěji formou nájmu. Tento model provozování je v České republice nejrozšířenější. Specializovaný provozovatel může plně nebo částečně ovládaný městy a obcemi, anebo může být ryze soukromý. Nelze bez dalšího přijmout jako fakt, že tento způsob zajištění provozování vodovodu a kanalizací je ve všech případech České republiky neefektivní, nevyvážený a tím nevýhodný pro vlastníky. Nelze ubírat vlastníkům vodovodu a kanalizací právo na rozhodování, jak zajistí a jakým modelem provozování, bezpečné provozování svého majetku a majetku vodovodu a kanalizací. Co se týká zajištění bezpečnosti prameništ, zde se vyjádřilo Ministerstvo životního prostředí,
že bezpečnost ve smyslu ochrany jakosti vodních zdrojů významně vnímají a vodoprávní úřady dle paragrafu 30 zákona 254 o vodách zřizují ochranná pásma vodních zdrojů, ve kterých dochází k omezení a zákazu některých činností tak, aby nebyla ohrožena jejich vydatnost a jakost, zejména z hlediska obsahu závadných podmínek, mohou významně ovlivnit uživatele ochranných pásem za předpokladu jejich ochoty kompenzovat takto vzniklá omezení vlastníkům či uživatelům pozemků. Bod číslo 9 je v petici tento. Zajištění, aby společnosti působící ve vodárenství byly povinny poskytovat a zveřejňovat informace o kalkulacích cen a smlouvách s městy a jejich vodárnami, a to bez výjimky. Zde můžeme uvést, že kalkulace i smlouvy jsou povinně zveřejnovány a jsou dostupné veřejnosti. Pokud tak není, měla by tato povinnost být tvrdě vymáhána. Ceny a zásadní kalkulační položky jsou také dostupné na webových portálech Ministerstva zemědělství. Víme všichni, že pokud jsou valné hromady měst a obcí právě v těch svazcích, tak tady o těch cenách se vedou diskuze, musí každý provozovatel předložit valné hromadě kalkulace, takže tady tento bod je též splněn. A za desáté je zapojení institucí, v jejich působnosti je ochrana státu a jeho zájmu, například zpravodajské služby do prošetření podezřelých aktivit soukromých subjektů a přijetí opatření vedoucích k nápravě často protiprávního stavu hospodaření s vodou a řízení vodáren. Zde SOVAK uvádí, že pokud existuje podezření na trestný čin, fungují orgány činné v trestném řízení. Ani zapojení zpravodajských služeb není vyloučeno, pokud to charakter a intenzita těchto aktivit vyžadují. Takže to jsem jenom velmi rychle chtěla doložit, že opravdu všichni, kdo jsme prošli jednání na výborech nebo podvýborech a nebo na komisi, tak jsme měli možnost se i se zástupci Ministerstva zemědělství, životního prostředí a dalších institucí s těmito věcmi podrobně seznámit. A chtěla bych jenom na závěr říct, že jsem jen lehce se snažila spočítat, kolik vlastně nás, senátorů, do toho projednávání bylo zapojeno, a byla to téměř polovina. Pověz mi, co se ti hlavou honí, proč je to s pravdou tak na vodě, už od předloni. Pověz mi pravdu o vodě, a proč s ní čas plyne jako voda, proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám, když se kousnu do rtu. S vodou tu pachuť v sobě mám, doufám, že nezůstanu sám, i když se občas